Vysočina, ole! Vysočina, ole! To se cení určitě po té přípravě, že jsme ji nezvládli dneska. Myslím, že jsme provedli fantastický týmový výkon a máme za to remízu, no a jsme rádi. Je to dobrý pozbuzení pro zbytek ligy. No. Takže jste se jako přípravě trošku takticky připravovali, že a byla Sparta podcenila, ale dneska jste vyjeli taky. To si myslím, že ne, že jsme se všichni měli z toho už nerva, z těch výsledků, ale myslím, že dneska jsme opravdu ukázali tu týmovost a kompaktní výkon, že Sparta myslím, že neměla skoro nic. No. Nesalo vás trošku Sparta, protože přece jenom se asi čekalo, že bude dominovat tomu zápasu? Tak to nevím, ale myslím, že jsme se velmi dobře připravili takticky na ně, viděli jsme, co chceme hrát a nedovolili jsme jim, aby se nějak nestávali moc do šanci a dneska se to povedlo. Protože vám se ten zápas hodně líbil? Tak určitě po té pauze každý je natěšený už na tu ligu, no a dneska stadion diváci přišli, takže spokojenost. No. Vlastně se tím, když se pamatuje vás 0-0 ze Spartu, je asi výsledek, který se počítá. Jo, určitě, myslím, že můžeme být spokojení, jsme vyhráli dobrý zápas a kluci to odmakali, výborně bránili a kdyby se měli možná trošičku víc ještě štěstí, tak by se možná mohli vyhrát, ale a i tak jako budete velmi cenný, takže myslím, že spokojenost. Takže příprava už je zapomenutá? Jo, já myslím, že jo, tak ono už se toho napsalo a řeklo hodně a vůbec bych to neřešil, to je něco jiného, liga je liga, takže pro nás bylo důležité dobře začít a to se povedlo, takže jsme rádi. Přinesl štěstí jenom výdaje. Tak já doufám, že jo. To bude pokračovat. Věřím, že jo. Doufám v to. No, tam se co Sparta nepřekvapila, že toho tolik nepřevedla, protože ono se mluvilo o tom, jak teďka ve formě, jak je schopná nastřílet spoustu gólů. Tak popravdě jsem čekal trošku, jakoby, že víc, že budou víc třeba napadat, presovat, ale zvolili tuhle taktiku, což nám možná i vyhovovalo. A my jsme pozorně bránili a měli to velice těžký. Takže nevím, no, tak psalo se, my jsme jakoby neviděli na život, takže se soustředili na sebe a chtěli jsme takhle zmáknout a to se povedlo. Takže příští týden vás čeká Zlín, tak co tam? Tak musíme stejně pozorně bránit a budeme chtít tam uspět taky, takže no, budeme chtít uspět. Při jakém momentu ses nejvíc zapotil dneska? Tak ve druhý půli tam, jak se zjevil, ani nevím, kdo to byl, přede mnou sám mě trefil, takže to byla jako asi jejich šance a pak ještě tam jeden moment, tak to Krejčus těsně překop ze strany, z toho centru, takže bylo štěstí, že to nekoup do brány, ale tady ty dva momenty, takže to bylo fajn, že se z toho nebyl gol, takže se vrátil. Říkal, uspět ve Zlíně, to znamená bodovat nebo vyhrát? Tak v každém zápase budeme chtít vyhrát, takže uvidíme podle průběhu, ale určitě tam nepojedeme jen tak bránit nebo na výlet. Pro vítězství, velký přípravě, jsme rádi, že jsme odehráli dobrý zápas, diváci spokojení. Výsledek z toho bod, takže spokojený. Tomáš, jak byste vysvětlil tu přípravu a tady tohle, to jak kdyby ta příprava nebyla v podstatě? Ne, tak někdy to tak je, no, prostě se nedaří v přípravě a pak to jde v lize, někdy to zase opačně, no, tak Sparta zase měla takovou přípravu a teď jsme ji tady organizovanou obranou prostě přesvědčili, že to nemají tak jednoduchý. Neměli jste takhle blíž k tomu vítězství, že jste měli první půlce do šance? No, tak asi půl na půl, oni teď tady taky měli dva, tři takový závary, jeden tutový gol podle mě, takže to bylo spíš remizový zápas. Ty druhý půlce už jste neměli skoro nic dopředu, už nebyli v síli asi, že? No, hráli jsme, chtěli jsme to takhle hrát prostě a na breaky, co se povede, pak už nebyli síly, takže jsme rádi, že jsme to takhle uhráli. To vaše břevno, to asi nevypadlo na gól, jak jste to cítil v noze? No nejdřív ne, pak skoro jo, a to byl kousek, no. Byla to střela za nápem, prostě odražený balon. Sparta na vás zapůsobilo, se hodně mluví o tom jejich systému, je to znát, že to je něco jiného, než to bylo? Je to trošku znát, měli jsme s těmi problémy, protože to hodně hráli přes ty kapsy tam a měli jsme s nimi problémy, ale jsme rádi, že jsme to uhráli. Nešlo trošku víc hlídat toho Marka Matějovského, který když měl prostor, tak jste dal tu dlouhou přihrávku? My jsme to spíš měli takhle hrát, no, zajišťovat se navzájem a nechat volně a potom dostoupit, ale měli jsme to prostě daleko, no, nešlo to stíhat. Určitě by bylo lepší, kdyby jsme ho víc napadali, ale oni by zase dávali za nás ty balony, takže nakonec to vyplatilo, tady ten systém. Příštím kole vás čeká Zlín, to bude asi trošku jiný soupeř. Určitě, no, uvidíme, jak odstartujou. To zápas venku, zase nemáme co ztratit, ale určitě tam jdeme vyhrát, protože budeme nabuzený tady z toho výsledku a doufám, že tam uspějeme. Tak, z mé strany samozřejmě zklamání, protože byť jsme věděli, že zápas nebude jednoduchý, pokud ho rychle neotevřeme, nedáme rychle branku, protože jsme viděli hlavu z Galatasaray, jsme viděli, že bránili výborně,
jiná věc je samozřejmě, když ty hra dopředu chtějí tvořit. A otevřou obranu, my jsme prohospodařili první půli profesorským výkonem, kde jsme byli nebezpeční jenom po levé straně. Zprava jsme prakticky neexistovali. No a ta druhá půle jsme jakoby zvýšili v obrátky. Tato nemluvím o tom, že jsme v poločase mohli prohrávat. Tam bylo hřebno a ještě jedna pološance, nebo možná šance, já jsem to z hlavičky dobře neviděl. Ve druhé půli jsme jí hlavu sice do ničeho nepustili, ale přišla nervozita a chyběla nám trpělivost v tom řešení a bohužel, když jsme se už dostali za obranu, tak ty centry ze strany a to řešení jsme nevyřešili dobře, Licinky slám na bránu, prostě jsou situace, které když chcete vyhrát a velký mu to musí prostě chvíli zápas vyhrát 1-0. Bohužel, znovu říkám, zklamání. Díky. Vaše dotazy, prosím. Jan Podrouže. Dobrý den, trenére, v čem je ta aplikace třeba komplikací, anebo jestli není komplikací pro vás? Tím třeba s ohledem na Moskvu, anebo s ohledem na ligu? Tak s ohledem na ligu jsme ztratili dva body. Začíná se, takže vždycky ty první zápasy jsou trochu nervózní, my jsme dneska nehráli tak jako v přípravě. Ale na Moskvu to se uvidí až v úterý, no, do jaký míry je to komplikace nebo není, ale my samozřejmě pokud budeme chtít uspět v Moskvě a podat nebo získat nějaký výsledek, který nám dá šanci do odvety, tak musíme se zlepšit výrazně ve všech směrech. Ano, jestli teda můžu vlastně směrem k tomu, tak budete, plánujete nějaké změny? Protože dneska se sundal Štěňák velmi brzy po poločase. Tak jemu ten zápas nevyšel, to je pravda. Nebyl sám, komu to nevyšlo. Je potřeba říct, že byli na nás výborně připravení, že vlastně nám zavírali ty prostory. Nicméně přebíral všechno rozadu a nebyl sám. My jsme doma říkám, pravá strana, co se týče Steinhofera i Bauschau, nebyl téměř ve hře. Samozřejmě měl to i složitý, protože tam nedostával balóny, ale to je věc, kterou si budu muset rozmyslet a jsou dvě možnosti, buď to samozřejmě nějakou změnu udělám, nebo ty hráče podržím, ale uvidíme. Prosím. Ano. Karel Baldeník, zeptám se, měl na váš, jak jste říkal sám, nepovedený výkon, vliv, nebo měla vliv ta směna herního systému? Určitě ne, my jsme hráli přípravě s lepšíma mužstvama, to určitě ne. Ale znovu říkám, na některých hráčích byla patrná nervozita zbytečná, úplně pro mě nelogická, ale hlavně si myslím, že jsme ten zápas z mého pohledu vzhledem k průběhu první půle podcenili, že jsme si mysleli, že to bude samo, že výhrava neměla samozřejmě výsledky v přípravě a my jsme upozorňovali, že s těma těžkýma soupeřema dobře bránili, no a chyběl nám pohyb, chyběla nám přímočarost první půli a znovu říkám trpělivost hlavně, takže to nemá se systémem vůbec nic společného. Prosím. Pavle. Trenére, přes léto jste rozšířili konkurenci v útoku, aby i v případě absence Davida Lafaty teda bralo nějaké řešení, tak je třeba tohle to jedno z největších zklamání, že se to zase bez Davida nepovedlo? Tak o zklamání můžu mluvit, pokud se to bude opakovat několik zápasů. Samozřejmě na rovinu říkám, že kdyby hrál David, tak to asi tak by asi nějakou tu šanci, on by se tam objevil, protože těch přihrávek hlavně zleva v první půli tam bylo před bránou hodně a nám tam chyběl hráč, který by do toho šel. Tak aby jsme zase nebyli jenom kritický, takže myslím si, že on by určitě něco vyřešil. Na druhou stranu tyhle ty hráči, kteří přišli Pataji, dlouho netrénoval, vlastně dostává se do herní pohody a Paušal ten v přípravě střílel, teď mu tam nespadlo nic. Odsoudit je po jednom zápase by bylo nefér a špatně ode mě. Prvního kola Synod ligy. Luďku, jak jsi viděl dnešní zápas? Jak bys ho zhodnotil? Prosím. Já si myslím, že v prvním poločase se nám dařilo dodržovat výborně to, co jsme si předsevzali. To znamená přeustít ten prostor a pokud se to podaří, tak vyrazit nějakým breakům, podržet balón vepředu, být nebezpečný. Čili tam ta převáha Sparty nebyla až tak výrazná a možná na šance jsme ji vyhráli. V prvním poločase už se ta karta obrátila a Sparta hodně dominovala, nicméně nám se podařilo tou soustředěnou obranou bod uhrát. A ten bod je pro nás hodně cenný. Děkuji za úvodní slova. Máte prostor ke konkrétním dotazům. Michale, můžete začít? Jako se začnu prožívat nějakou úlevu teďka po tom zápase? Já si myslím, že na to ještě brzo, protože je před náma 29 kol, tohle je jeden bod z těch minimálně 30, který musíme získat, a takže o úlevě ještě. Myslel jsem to spíš v souvislosti s tou přípravou, protože ty výsledky nebyly asi podle vašich představ, takže v tomhle souvislosti
Tak samozřejmě viděl jsem nebo vnímal jsem, že jak ve veřejnosti, tak tady panovala trošku nervozita z těch výsledků. Já jsem z toho taky nebyl moc šťastný, ale znovu se potvrdilo, že něco jiného je příprava, něco jiného je potom liga, i když je potřeba zase říct, že je to jenom jeden zápas. Jo? To můžeme to hodnotit po nějakých 5-7 zápasech, teď ještě na to brzo, ale myslím si, že dnešní výkon celku musíme hodnotit pozitivně a je takovým příslibem pro to, abychom se zlepšovali. Děkuji, další otázky. Sport, pane posláčku, vím, že Šulek se zranil včera na tréninku, aby se to musel teda úplně překopat. No, měli jsme tam hodně problémů, protože vlastně kvůli domluvě klubu nemohl nastoupit Adam Jánoš a na poslední chvíli nám z toho vypadl Petr Šulek a tak tam se museli improvizovat, ale podařilo se nám tam tu díru zacelit. Já si myslím, že to nebude dlouhý zranění, on se natáhl po straní kolení vazy, blbý vystřel na dlouhou nohu a já věřím tomu, že by mohl být i na příští zápas už pořád. Vy jste spartanský trenér samozřejmě posílal hráče do útoku, ale vy jste taky k závěru, že střídat různě defenzivní typy, takže ještě jste i pod tím tlakem přemýšlel třeba i o výhře, nebo běžel jste na výhru? Já jsem furt doufal, že řeknu, se nám podaří vepředu ten balon zakrejt a dohrát nějaký break líp, než to probíhalo. A protože jestli Sparta má problémy, tak má problémy teď hlavně vzadu s tou trojicí obránců. Takže samozřejmě prvotně jsme mysleli na bod, ale věřil jsem i, že hráči jako Dvořák přeučil, jsou schopní se prosadit. Děkuji, další otázka, prosím. Nepřekvapil vás trošku výkon Sparty, či ne? Nepřekvapil, no, protože jsme viděli hodněkrát v přípravě, hráli kombinačně, snažili se, mohli se tam dostat, no. Já si myslím, že jsme tomu trošku napomohli my, aspoň doufám, a v otevřenou partii v tuhle chvíli jsme hrát nemohli. Jak byste hodnotil Mišu na první zápas? Odehrál ho, řeknu, jako celá obrana velmi pozorně, takže bez problémů z hlediska defenzívy. Děkuji. Další otázky, pokud jsou, ano. Já doufám, že vůbec ne. Pro nás to je to, co jsme se bavili, prostě my si nemůžeme odechnout a oslovat, že jsme uhráli bod se Spartou. Je to velmi cenný bod, zvlášť tak silným soupeřem, ale těch bodů potřebujeme mnohem, mnohem víc. Děkuji. A musí to být trvalejší a prostě ty výkony a i výsledky. Pokud je to vše,